Čau, tady je Michal a Lenny. A zdarec, zdarec. A vítáme vás u 44. dílu naší survival série, klasický survival. A co dnešní díl budeme dělat, Lenny? Zabíjet asi miliardu slepic. Lenny je tady na to hrozně naštvaný, na mě. Tak můžeš skočit. Tak jo, čeho si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 16. března, teďka je 16:45. Odpoledne, skáčeš? Tak, stopky běží a letí a je po něm. Ne. Ale kolik máš FPSek? Momentálně 16. A chcete vědět proč? Ty tam radši ani nechodnou zase budeš nadávat. Ale jo, pojď tam, aspoň bude sranda. Co, ty 4 FPS dolů? Ježišmarja, dáš pauzu? Někdo zvoní. Tak já zatím můžu jít klidně dolů, tak. Dobré, tak zatím papa. Zatím. Či není je zase pryč, jinak já tady mám dropy na 11, ale nevím přesně na kolik, protože tady mám ještě toho opuštění budko, čekám, jestli mě za kdy odpoví, ale zatím vám to můžu jít ukázat, sledujte. Přes F3, vidíte? Co tady vidíte, kde to vidím, tamhle. Vidíte? 770. Stále tam jdou, protože to stále cvaká, teď se koukám jeden vybukl, šmejt, malej. Tak jo. No a... tohle je to, co vzniklo po minulém díle. Tak... ty vole. Tady je vajec. Uj, tady to je vaječná farma. Čili takhle. Je to fakt mrtě těch svrpic. Chudák, lady. Čili tady, a to ještě není všechno. Oni jsou i tady. Tady Lenny vrátil plot, který já jsem skopal. Přišlo mi to teda zbytečně, aby tady ten plot byl, ale... Lenny si to obhájil. Čili takhle tady jsou slepice, slepice jsou všude. To byly slepičí invaze. Chudák, co ty... Tohle, kdyby viděl na kaši, tak se asi do nich zamiluje. Nejenom na kaši, ale taky slepice rád. Mě přijde slepice nejinteligentnější tady v Minecraftu. No, tak vidíte, Lenny už to zabíjí. Tak co Lenny, jaký na to máš názor na tuhle farmu? Byl to dobrý nápad? Ale chtělo by to... Aha, já nemám... Co nemáš? Já nemám meč ze sharpnessy. Už to nevadí, slepice má málo HPček. To spíš 1.9, ne? Ti buguje, že ty to hitování. Ale aspoň teda tak sbírej ten loot z toho, jo. Ale popravdě, nechápu, jak tady nemůže jít málo FPS, jak ty jo. Já tady mám do toho puštěný ještě vodko, server a... teď mám 12. No teda spíš se laguje server, než hra. Tady se nalaguje server. No. A jaký na to tam máš názor na tuhle moji farmu? Pěkná? Ne. Proč ne? Víš, co mi to dalo práci v minulém díle? No nevíš, by ty si stavil nějaký park? A mě to dalo práci. Vymyslet. A pak hlavně ty vejci do toho naskalil těho půl, to bylo peklo. Že od toho prostě to taky všechno nevyšlo, čili vždycky čeká, jestli to vycvaká. A potom tam hodí další, asi 5 čestek takhle. 5 double chestek, abych byl konkrétnější. Zabijíme i ty malý? No, všechno. Proč všechno? Ach jo. Chudáci pepíci. Jak já nevím. Co jsi chtěl tady v tom díle dělat? Lenny. Já nevím, co chceš. Tak co bychom třeba zašli pro ty koně? Můžem. Nechceš to dát do timelapsu? No zde. Pro timelapsu třeba. No ty koně ne. Krát dělal jsem tam ještě, tak musím ještě potom podat, kde to vůbec je ty koně. Kam jsme vůbec tenkrát mi zašantročili. Ty si to asi nepamatuješ, jaký si jsme tenkrát šli, co? Ne. Že se vůbec ptám. Tak co, jak to jde, už se ti zvýšuje FPSka?
Tady. Ještě ne. Furt těch 11. To už jsme jich tady tolik zabili. A tak sbírej ten loot, jo, ty to tady necháváš na zemi. Však já to sbírám, já chodím kolem toho. Co ho tady tolik je? Tak já už mám staka 12 kurat, co ty? Dva staky a 19. Jo. No tak, doufáme, že nás tady za to neodsoudíte, tady za ty slepičí genocidu. Byl to Lenyho nápad, aby jsme se tady klidně nechalo, kuřátka moje. No, ale Lenny byl zase strašně aktivní a... Že? Ty dáváš na ranu? Některý. Ne všechny, ale některý a... Ty ne? No. Já na tom meči mám... Sharpness 3, no. A více pice má málo životu, to bychom dávat na ránu i s kamením. A fakt jenom přijde potom zbytečný ten tvůj plot. Jsem chtěl, aby to tady tak volně lítalo po té trhlině a... Ale pravda, nenapadlo mě, že jich vážně bude tolik. Čekal jsem tak půlku, jako věděl jsem, že jich bude hodně, ale... Tolik jsem fakt nečekal. Co ti poradím? No. Na zvýšení FPSek. Zabijej ty, co jsou jakoby u zdi. A koukej přitom do zdi. Budeš mít vyšší FPSka. Sice nemám moc, ale trošku... Funguje to? Já to teď neřeším, já chci vyzabíjet. Jo, jsme si tady to možná mohli nadělat pouštní, ale to bychom zase neměli pečený. To zase ne pouštní. Ne. Co? Nemáš vodu? Ty se zapálil jsi? Ne, podělaj vodu. Dej mu nějaký maso za to, ať se vyhýluje. To je jedno kuře nám neubyde. Pacha na ty psy, jo? Zatím to kolem nikdyž tak nech, jo? Kolem těch psů. OK? Jo. Tvoro, kam zdrháš? Pojď to zatím zabíjet jsem do trhny, ty vevnitř zatím nech. A v trhně jich je ještě dost. Jednak nejednou ještě tak vidíš tady tu sérii, tak to je teda 44 díl, tak do kolikátky? Na 50. 50 chceš? Co v těch 6 dílech ještě budeme dělat? A nebo 45. 45 to ne zase. A jo, já vlastně nic, co jsme ještě mohli dělat. Víš co? Mhm. Pumpkin a melon farmu. Ale melon ještě nemáme, čili opuštěný důl ještě někdy, čili to máme 2 díly. Tady to máme 46. Já chci postavit end farmu. Ani farmu? Říkali jsme, že jakmile zabijeme draka, že bude konec. Tak draka můžeš tam jít, ale zabiješ ho později, že? Jo, bude tě mám furt celou dobu otravovat. No můžeme a co? Stavit tu farmu. On do tebe neútočí. To by se zdivil. Ten do tebe útočí, dokud není po něm. Tak do tebe furt jde. No, tak to nebudu dělat, no. A já neříkám, že nemůžeš, já vám říkám, že nejdřív zabít draka, protože potom ten farmu a podobné blbinky. Potom klidně můžeme zajít i do těch nových dimenzí, tak friendů, co jsou teďka od 1 na 9. Stejně tam musíme. No, vždycky nemusíme. Je tam Elytra.
A na co potřebujeme elitru? Abychom se proletěli na v posledním díle. A nedá se kraftit? Nejde, to musíš vzít. Sorry psíku, to jsem nechtěl. Sedni, Lenny, ať si sedne. Dobrý. Ježišmarja, už zase. Ježišmarja. Já to skopnu. Jo. Jsem zrovna nechtěl, ale... Ty vole, mám věcí. Já tu zatím zabíjet. Ty u těch psů ještě tak zatím necháme, jo? Nebudeme to už pokoušet. To si vem nějaký jináčí nástroj na ně. Kolem těch psů. Kolem psů to zatím nechám, ještě jich je tady dost na výběr. Ale vadí mě to i kníkání. Tak. No tady ťukám ty kráso, kašlo nějaký cooldown meče. Stejně to zabíjí na ránu. No a tolikle bych jich tady nechal, co je zatím potom, co ty na to. Jo. Tak co FPS, už nějaký postup? Progres? Jo. Kolik? 43. No vidíš, s tím se dá hrát, ne? Ne. Proč ne? Moc slepic. Kolik slepic ještě potkáš. Tak, Lenny, pomáčku to bude. A tady tu díru asi zadělám, protože mě tady hrozně rytuje. Tak. Tak. Tak, Lenny, finišujem. Já jich tady mám posledních asi 10. Ani ne. Tady chlapci, Lenny říkal všechno, tak všechno. Kde je tady? Lenny, hotovo, aspoň teda u mě. Co ty? Já mám hotovo. Kolik máš věcí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, skoro 9 staků masa. A pírka mám raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset a šestnáct a vajce. Já mám 1, 2, 3, 4 staky mas, 4,5 staku masa a 1, 2, 3, 4,5 staku peří. A ještě 3 syrový, který nevím, kde se nabrá, to asi bude něco od tebe. Počkej, jak to pojď dát do hopru, co tady s tím nehážeš. Tak. Co tak? Nic. Už jsem to vyházel. Já to jdu dát do hopru, protože mám zase přes 300 kg vajec. Tak jo, a ty tři kuřata jdu dát do výpalny. Máš něco syrovýho? Jo, 16 masa jenom. Tak mě to ještě tak pojď hodit, já jsem na schodech už. Tu, mě to ještě tak hodit, já to odnesu do výpalny. No víš co, hodně to všechno, já to všechno odnesu. Ne, tak já mám fire. Jaký fire? Na meči, takže to... Mám vařené masíčko. No však jo, že to odnesu nahoru do česty. Tak akorát on tam peří. Takže počkej, že pasivní jsou kde? To nejsou pasivní, ne? Ale ty to dáváš sem? Jenomže nahoře máme ještě čestu na jídlo. Přímo. Tady počkej, tady to je, ne? Jo, tady je peří. To piješ. Lenny, co to bylo za potion? Healing. Tak. Jseš tu? Asi ne.
Už seš tu? Jo. Tak víš, jak dlouho nám to trvalo? No. Na stopkách mám 14 minut. A tady tam vezmu tady to, co tady je, a odnesu to do skladu ještě. Tak. No. A venku je noc, tak bych jsem se šel asi vyspat a potom bychom našli pro ty koně, co ty na to? Jo, moment, jenom něco tady dodělám. OK. Když tak čekám venku, tak třeba se potom portní nebo to. A teďkom zasazuju farmu. A jo. Kdybys mi pomohl, tak by to bylo rychlejší. No však já už stejně dolů do skanu, takže se z toho můžu zastavit u tebe. Počkám, ono možná. Jo, tak u nás stejně už snad skončí, že žádný spánek nebude. Dosázíme, aby mám moc rovnou vyrazit. Tak, dolů. Dolů. Tak, měl jsem na meče 840, teď tam mám 610. Plný? No. Můžu tě na chvilku vyrušit? No. Ty se páš do statistik, kolik tam máš kuřat? Options, ne, statics. Statistics a mobs dole. 25 creeperů, 43 skeletonů, 23 spiderů, 94 zombie, 2 ghasti, 30 pigmenů, 7 endermenů, 1 silverfish, 24 blazů, 12 magma cube, 6 víček, 48 prasa, 39 ovci, 45 kráv a 251 slepic. Já tady mám 29 creeperů, z toho mě zabil creeper, pak 65 skeletonů, 59 spiderů, 122 zombie, 20 slimeů, 1 ghast, 11 pigmenů, 9 endermenů, 12 blazů, 9 těch netherkostek, co skáčou, 6 víček, 47 prasat, 48 ovcí, 77 těch krav, 1 squid, 3 koně, a víš kolik kuřat? No. Zkusit tipnout. Je to... 252. Kousek, 266. A tady teďka sázíš co? Tady, brambory. Tak já si vezmu mrkvu a dám je naproti, jo? Mhm. Ještě jsem vlastně chtěl dát ty česty do toho, tak ještě česty. A pak zajdeme pro ty koně a pak něco budeme dělat. Vádě, co jsme mohli potom dělat? No. Vůbec? Vůbec. Co bychom si zkusili potom předkopat třeba tu farmu? Můžem. Dýně a melouny. Pak někdy zajdeme do opuštěného dolu, kde ty melouny získáme. To jsme třeba mohli na příštím dělat, co ty na to? Jsme dlouho nebyli těžit, tak jsme příštím dělat zašli do opuštěného dolu. Nebo bychom mohli jít těžit. Těžit jako do jeskyní? Do branchu. Do branchu. A víš, kam bychom mohli zajít? Teď mě napadlo. Víš, jak jsme kráčili jednou na průzkum a našli jsme ty jeskyně, jak tam byly i ty dia. A jak si mě screenoval tu trhu, já jsem vydával do videa ten screen. Vzpomínáš? No. Co zajít tam? Že jsi našel, kde to, v jakým videu ten screen je. A zajít tam, co ty na to? Jestli to najdu. Tak to nemusíš udělat teďka, to najdeme za kamerou. Myslím, že to není potřeba, abys to hrál teďka. Za který furt neodpověděl. Byl bys tá pro? No. Akorát, že mě nevystačily mrkve. Už kolik toho mám? Já mám 4,5 staků toho chleba. Jo, to ještě bych dát do čisty ještě. Počkej, jsi udělal z beatu? Mhm. Ale to jo, tady, nejsou, tady není žádný beat. 4,5 staků, jo? No, neslušný. A moc něco nechá potom na to. Na množení zvířat. Jo, je tam ještě.
No, že se koukám, nic tam není, co tam krátce. Ale v truhle, jako tam, ve Aha. skladu. Tak to potom, jo. No, zrovna, že tam to jenom jediný vid, který máme. Budeš je to ještě tak dosáze, prosím tě. Jo. Zabraždíš tak zbytek z té truhly tamte a dáš to do skladu? Můžu. Na semínka truhu nemáme ve skladu, když jsme přenesli ty semínka, co tam jsou. Ale na jídlo, jako brambory. Já to. Že máme skoro už dvě truhly plné jídla jenom. A já mám... No. Co máš? Nic. Jsem si stavěl sklad na tom serveru a vůbec jsem nevěděl, kde co mám dávat. Mě už nenapadaly věci kaj, co mám dát. A jaký to máš sklad? Jaký jsi tam použil design? Sklad? Červené ty... bloky. Červený bloky, počkej, jaký červený bloky? Sedna devítky. Jak máš polish andesite, diorite. Jo. Yeah. No tak to červené. Aha. Podlahu ze slebu. No. Teda ze stonebricku a schody jsem nakombinoval ze slebu. Jo, yeah, takže tady je plno. Takže já se nahážu ty mrkve. Jo, my máme mrkví. Plně mrkve vedou, si myslím, že mrkví máme nejvíc. Sakra. Takhle ne? Máme už fakt dvě plný double chesty. A 19 ve třetí. Tak, kde jsi teďka? U enchantu. Jo. Víš tak, počkej, já se pojádám na ten screen, jo? Kde jsou ty koně. Jo. Tak, krát, screenshots. Ne, ne, to je červenec, já tady mám screenshotu. Srpen, nejsi zhruba, kdy jsme tam byli? To se mi ptáš teda moc. No to já mám pocit, to bude nějak na podzim. Rozhodně už byla škola, to vím určitě, že od září to pojedu. To je moc screenshoty, který nevím ani co pořádně jsou. To je dobrý, ne? Ano, tady to je myslím nekonečná série. 9.9. Jo, to je nekonečná série, to je vlastně ten stream. A tady mám screen toho schodiště. Co ten krávě dlouho hrálo, pamatuješ ještě na to původní, co jsem stavěl já? Jo, tam to. No, mám ještě vyscreenovaný. Na památku. To je myslím taky nekonečná série. A já koukám, zase něco dělá. Krása. Co pak tam děláš? Teď nic. Ne? Ne. Vyzněl to tady jinak, ale to je jedno. Tak jsem v říjnu. 17. října tady vidím, to mám, jak jsme se někdy zkoušel ten texture pack, pamatáš? Ten compress, nebo jak se to jmenovalo. Jo, co tady tu? Aha, já už vím, co to je. Jsem někdy byl na té tvý mapě, na tom survivalu. Ty vole. A tak... Jo, a i tu mám fajný zapad slunce. Fakt? Počkej, můžeš zapotnout? Ale ne, screen. Aha. Nepošleš mi to teďka? Já jsem to smazal už. Proč to smažeš? Když jsem říkal, že to bylo pěkný. Vozu si s tím, jak tu to počítáš.
Šmara, kolik ten screen může mít, 2 MB maximálně? 30. 30, jo, to bych chtěl vidět, co to bylo za screen, nebo to spíš panorama nějaký. Ale tady, jak jsme stavili přehradu? Proč mám fotku tady toho? Čeho tam máš fotku? Nepotřebuju. Ale to nemůžu najít ty koně teda, ale ten screen. Jo, tady je možná. Ne, to není, to je 9.9. to jsem měl streamu. Dobře, jsou ty koně. To k ní ještě pohledat v video. Ne, tu jsem blázen, kde to je. Září, tady už je říjen. Tak ještě můžu zkusit pohledat v říjnu, no. Je to bylo tady, jo, ale nemám ty koně. Ne. Ale bojím se, když dám náhle, tak se mi přeruší nahrávání. Že to? Že bojím se, když dám náhle, tak se mi přeruší nahrávání. No to je jedno, risknu to, ještě tak teďka nic neříkej, jo? Proč to chceš nahrát? Můžu diktovat souřadnice? Tak my se mi tam za chvíli dojdem, takže vypneme kameru a za chvíli jsme tam. No, ty se tam můžeš portnout, bude jednodušší. Ať to neslyší. Pozdě. Může diktovat teda? No. 109. 109. 68. 68. Minus 254. Minus 254. Ježišmarja. Tak jo, lidi, jsem zpátky, doufám, že se mi to nahrávání nepřerušilo, pokud ano, tak jsme zpátky a když se portuje na souřadnice, nebo spíš ne porto. Jo, jsem tu. Naše koně. Ale. Poničený strom, beru. Já jich nemůžu, ale jsou tady. Takhle neportuješ ke mně, ať tě vezmeme. Já jsem u tebe. Aha, tak. Tak počkej, to je všechno teda už. Když už tak všechno. A mi se zdá, že nejsme zas tak moc daleko. Proč? Proč myslíš? Lenny. Lenny. Bo mi to tu je nějaké povědomé. Jak jako povědomé? Krajina, sakra. No to mě došlo, ale jak... Proč to určitě povědomí? No bo asi jsem tu má někdy šel. Tak je jasný, že jsme tady šli, že jsme tady měli ty koně, ne? Ale jako takhle kolem našeho baraku, že mi to je povědomé. Ale tady nebydlíme. Já tam vůbec nevím, kde jsme, ale... Ale vůbec nevím, kde jsme. Nevím. Jaké jsou souřadnice našeho domu? Počkej. Kde jsme se tady respawn tady? Minus 297. Napiš to ještě tak do chatu. Minus 297. 67. 67. 630. 630. 630. Aha. Jo, díky. Minus. Takže 290. Já jdu dobrým směrem a teďko. Aha, tak já jsem šel na druhou stranu zrovna. Ale tak já jdu dobrým směrem už. A minus 630, počkej, ty tam tím směrem, ne? Ne. Jako víte, no, nejdřív půl na to x-ko. Kdo tam bude dřív? A to ti vešlo. Já už tu jsem. Fakt? Jo, já jsem v spawnu. A ty jsi šel přes tu tajku, nebo kudy jsi šel? Já jsem šel přes, nešel jsem přes tajku. To kudy? Přes ty planiny, jakoby, co tam byly. No víc, já půl pod tou hranicí, čili nejdřív minus 297, to je tam. A já jsem říkal, že mi to nějaké povědomí, že nejsme moc daleko. Vidíš. Ty vole, mám se s ním se těho do lávy.
Já půl podle hvězd, za chvilku vyjdou hvězdy, tak já půl podle hvězd. Teď jsem na nějakých horách, či budu mi na hvězdy krásný výhled. Aha, já už asi taky kde jsme, tam bude spawn, au. Tam podle mě bude spawn. A počkej, není někdo zvonit, já jsem za chvilku tady, jo. Jsem tu. Aha, tak jo, hlavně jsem taky už uspawnul, už vidím spawn. Ej, fať. Co? Kde jsi? No, spawnuj, ti to říkám, Vítka. Já jsem u toho mostu, když jak tě čekám, já ti chci ještě něco ukázat. Našeho mostu lásky? No. Víš vůbec, že se tak jmenuje? Hele, tady jsme díry po creeprech, jak jsme se tenkrát levelili. No ne, levelili. To už mám zase do série s kinem. Jsme nějaká skláněné enderpeny, pamatuješ? No, jsem tu. Ach. Čekej. Já vyfotím tady ten spawn. A co s ním? Ne, to ukážu kamošovi. Ukaž mu i tady to. Jdi pryč s tím koněm. Ach jo, ani mě ale nechce. Já chci nějaký lepší úhel. Já se proběhnu po našem mostě. Ty, já si pamatuju, jak jsem tady krát stavil ten most, to byla stranda. Protože jak jsem stavil ten most? Jo. A jak ty jsi mi říkal, že se ti vůbec nelíbí? Že to má zničit? A furt tu je. Chceš si vyhodit tu cedulku? Pane. Čeho? No, postaveno. No, ještě bych mohl, no. A tak já to... Jste zvláštní? Já tě vidím u stromu u mostu. Kun tady běhá sám. A já tebe teď vidím sám. Tak já si zasednu. Tudy bydlí Koro a Lenny. Pojďem. Kámo. Ještě pravidla a věci do začátku. To musíš jít s tím koněm. Ničit zpět. Ani cizí stavy nad míní mají pravdu hrát poctivě. Hráči si mezi sebou mohou vyměňovat věci za každé zabíjení se navzájem. Vždy zakopejte díry. Po creeprech. No. Vždy oznámit adminovi, kde se zabídlíte, pokud možno se co nejdříve spojit přes nether. Les u spawnu neničit lesy v okolí obnova. Neomezená těžba surovin v okolí vaší základny. Nenadávat adminům ani nikomu jinému, nenastavit příliš složitý RS obvody, zakaz kopání a stavění velikosti 1x1 za porušení ban IP pravidla hrozí. Majitel serveru, gro, admin serveru, Lenny. Ty vole, a vůbec jsme to nepoužili. No ne, no. Ale tak ten save nech, ne? Však save nechá, ale ten pojď na už to. A poslední díl byl v popisku odkaz. Ne, že někdy jak bych to se domluvil z Hikory, tak bych jakože u nich měl server s tady tím savem a mohli bych pokračovat s točením. Chtěl bys? Jo. Ne jakože jako pokračovat, navazovat, ale prostě od znova, ale prostě navazat na tento svět jakoby. Tak to můžeš od znova i přes jídem. Ale ne i s těma stavama, co tu máme, že bychom stavěli něco dalšího. Akorát, že by tu byli lidi, víš jak. Můžem, no. Já už se blížím ke stáji, když tam koukám seš. Do jakého mám zavřít? Tam na tvé straně, úplně vlevo. Aha, au. Se moc nepovedlo. Úplně vlevo, jo. Tady. No. Tak třeba jsem. A je tady. Kony, byli jsme tam v říjnu. Tři od října jsme konečně v březnu přinesli. Můžeš jí zničit cedulku.
Z ničeho? Hrát by, jo. Takže tak, pojď odnít do skladu, já tady mám ještě nějaký věci. Jdeš do skladu nebo kam jdeš? Vodní cesta. Tak taky má nějaká chvíle, co jsme to tady stavili, co? A ty sloupy bychom už měli postavit. Za kamerou a potom na videu tam dávat ty cedulky. My tady toho máme. Lenny Games, skoro. Já jdu toho. Ale ten sklad je úplně epický. Tohle je epický. Tohle, co jsem tady zrobil. Když půjdeš cestou do toho, do trhliny, tak... Nepotřebuješ teda... To? Podívej. To už si myslím. A nevíš, co jsme chtěli tady? Co? Tam dal. To jsem se tě ptal už asi třikrát a pokaždý z ní řekl, že nevím, uvidím. Ale tady za chvíli budeme dělat poušny. Za chvíli. Jež tak pojď otrhený. Projít se tou cestou ještě. A asi jak budeme dělat ten water, tak dáme ten, ne? Si game mod a budeme to tu prolítávat. Říceš. S F1, ať nemáš to. A prostě také zaběr jenom. To bych mohl... Podzemní krajina úplně. Stromy, voda, kytky. A to bychom mohli točit. Kaj jsem šel ze řítí. Jsi šel to s druhou cestou, ne? A mohli bychom to točit oba dva a potom to nějak zkombinovat. No. Tady jsi říkal, že vlastně budeš ten svůj pohled, my tady budeme zabíjet draka, ne? No, ale potom ještě ten, když tak ten War Tour. To. Tak. Tady to. Kolik máme kaktusů? Nevím, čověče. Chci se podívat ještě. Jsme docela zvědavej. O, není jich tam málo. Žádné tam nejsou. Je to tam. Každý, když se pám přesně v trojku. A, čistá, je tam zajímavé, ale to je jedno. Ach, pěkně roste, pěkně. Pojď tu doma, ne? OK. Já myslel, že World Tour byl až někdy příště, ne? Že už doděláme teďka. Co? World Tour. No, tak ať ten poslední díl, ne? Až uděláme. A ty to chceš mít jako poslední díl už? Co? Tohle. Ne, tak 50. bude drag, ne? Mhm. No a pak uděláme War Tour. Takže 51. No, to ani nebude jako další díl, to prostě bude vzpomínkový díl, a že to nebude patřit jakoby do té série. Je takhle. Aby to nebylo 51, tak blbě, víš jak. Mhm. Pojď se vyspat. Jo. Vážuji se s námi, dělám přístupy ze spoda. Víš, že tady to je moje ale. Nahoře. No. Kolik máme? Spíš? Jo. A není 39, tak. No, ukončíme to už pomalu. Jo, můžem. Kde to budeš ti ukončit? Zase Minecraft je klasiku? Jo. OK. Popravdě, bude to potom těžký začínat na novém světě. Ani ne, bude sranda.
Tak jsem dá vždycky, ale bude se tady potom stýskat. Přece ale ze zaplou obtížnosti to bude ještě sranda. No první díl bych dal na písmu, ne? Ne. Proč ne? No nic, tak jo, jak je to tápne, že ukončíme někam, vždycky díl, ale se vám to líbilo, pokud nám to bude dohodnotit, ale se začnou si přečteme, no nic, co bych řekl k tomuhle dílu. Já nevím už. Už jsi jak zekir. No a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Amigos.